Hezký den z mého webu. Já vítám vás u videa, které je určeno pro klienty a pro zájemce o mého web. A jeho cílem je ukázat vám, jak se dá z mého webu vytvořit online kurz a jak se ten kurz dá prodávat. A to tak, aby celý ten proces byl automatizovaný. Cílem tady toho videa není ukázat vám všechny detaily a všechny možnosti mého webu dopodrobna, ale udělat takový celkový obrázek o tom, jak se s mým webem pracuje, jak se ten proces nastavuje, tak aby to byl takový ten základ hotový a opravdu ten kurz šel prodat. Ty detaily potom můžete ladit v průběhu, ale když se nám podaří do 2 hodin vytvořit a prodávat online kurz, tak bude cíl tady toho videa splněný. Než se do toho pustíme, tak k tomu, abych mohl vlastně začít prodávat, tak kromě mého webu a toho kurzu, to připraveného obsahu toho kurzu, budu potřebovat ještě další věci, bez kterých se ten prodej neobejde. A to je text obchodních podmínek, které budu používat pro své produkty, tím pádem je pro tady ten online kurz. Zásady zpracování údajů, protože od lidí, kteří u mě udělají objednávku, tak budu pracovat s jejich údaji. A tím pádem jim musím říct, s jakými údaji a jakým způsobem budu pracovat. A pak budu potřebovat mít připravené fakturační údaje. K tomu, aby ten prodej fungoval, tak tohle bude stačit. Potom k té další automatizaci je vhodné mít vytvořený účet v e-mailingovém nástroji, který jde k mému webu připojit, a také platební bránu. Pokud nebudete mít tady ty dvě věci, i tak můžete prodávat tím, že budete přijímat platby převodem a nebudete si ty kontakty, které získáte, ať už skrze nějaký obsah zdarma, anebo skrze ty objednávky, tak se vám nebudou řadit do toho e-mailingového nástroje, ale to se dá potom zařídit potom. Tak, tohle všechno máme připravené a jdeme do toho. Když se přihlásíte do svého mého web účtu, tak v něm vidíte všechny svoje weby. Vidíte tam, pak můžete se prokliknout na videa, na nějaké další vzdělávání. Záleží potom, k čemu všemu máte přístup díky tomu, jaký mail web máte, jaké služby u nás máte pořízené. Tady uvidíte většinou jeden web, když u nás začínáte, ale jinak tam vidíte všechny své weby, které můžete využívat. A aby jsme se dostali do editoru webu a mohli se pustit do práce, tak z těch dvou tlačítek vyberete editovat web. A tím pádem se vám otevře webový editor, který je rozdělený na několik částí a jsou takové tři základní, se kterými vás chci teďka seznámit. Jenom upozorním, že tohle video se detailně nezaměřuje na to, jak přesně udělat co nejkrásnější, nejefektivnější stránku na mého webu, ale o tom, abyste si udělali přehled, jak vlastně jaká je logika za tím mým webem, jak to funguje, ty detaily si potom můžete zkoušet sami, využívat i naše nápovědy, které máme úplně ke všemu, vlastně, co tady v tom vidíte, máme k tomu i další návodná videa. Ale obecně, to, co tady vidíte, tak je vlastně webová stránka a je přesně taková, jakou ji vidí ten návštěvník toho webu. Jo, takže vidíte to, co vidíte návštěvník. S tím, že vy vidíte navíc možnost, jak ty prvky jednotlivé editovat, tohle tam ten návštěvník samozřejmě nevidí, by vám nemohl s tím webem nic dělat. Takže tady se odehrává to hlavní. Tady skládáte ten web tak, jak bude vypadat a jak ho lidé uvidí. K tomu, abyste mohli do toho webu vkládat nějaké další prvky, tak slouží tady to meníčko vlevo, kde přetažením vlastně vkládáte do stránky další věci. Já ukážu třeba na prvku obrázek, těch elementů je tady opravdu hodně, které můžete využívat. Když si myší chytnete a držíte ten prvek, tak se ta stránka změní tím způsobem, že se vám tam ukážou takové čáry a ty znamenají, kam všude na té stránce jde ten prvek vložit. Když na tu čáru najdete, rozsvítí se modře, tak můžete myš pustit. Když to uděláte, ten prvek se vám tam vloží a bude na té stránce. A takhle vlastně fungují ty prvky s tím, že ten prvek je na stránce, ale aby něco nějak vypadal, byl rozložený tak, jak potřebujete, tak kliknete tady na tu tušku, která vám otevře další možnosti a tady je možnost nastavení toho konkrétního prvku. Takže můžete vybrat ten obrázek, můžete tam nahrát z počítače nebo ty, které už máte uložené. Nastavíte, jak má být ten obrázek
jak má být velký, jaký má mít vlastně rozměr. Ono teďka se mi to neukáže, protože tam nemám žádný obrázek, tak tam dám nějaký obrázek. Tady mám třeba s dovolením našeho klienta, se kterým jsme dělali rozhovor. Můžu ten obrázek zmenšit tak, jak chci, dát tomu nějakou velikost nebo poměr těch stran, aby to vypadalo tak, jak potřebuju. Dá se pak i hýbat takhle s tím, jak se to má vlastně nastavit, kterou část toho obrázku, když je nějak oříznutý, tak kterou část chci použít. Jo, takže tohle je vlastně práce s tím konkrétním prvkem. Pak tam jsou i další možnosti u každého toho prvku, kde můžete různě upravovat, tak jak bude vypadat. Jo, tady zase na příkladu toho rámečku nebo toho obrázku, není to hezký, jak to teďka dělám, ale jenom abyste viděli, jaký jsou ty možnosti. Pak jsou i pokročilí, kde nejčastěji budete využívat asi to, v jaké vzdálenosti to má být od těch dalších prvků, které jsou na té stránce. Takže tohle je vlastně práce s tím obrázkem. Já jsem nedal uložit, protože se mi to tady nelíbilo. A každý ten prvek samozřejmě přes ten koš můžete i smazat. Případně ho můžete kopírovat, což se hodí třeba, když máte vytvořený nějaký nadpis, nebo podnadpis, který pak chcete využít dál, tak si ho jenom skopírujete. A zase, cokoliv je na té stránce, tak není to tam navždy. Tam, kam jste to vložili, řeknete si, no, nechci to tady, chci to mít úplně jinde pod obrázkem, tak se sjedete. Řeknete, super, dám si ten nadpis sem a taháte si s tím. Je to poměrně, když se do toho dostanete, tak pak už to přetahujete rychle, tak jak potřebujete. Takže to jsou prvky, ale asi jste si všimli, že když jsem tam ten prvek chtěl dát, tak mi to vždycky ukazovalo jenom čáry takhle jakoby pod sebou. A někdy by se asi mohlo hodit, že nechcete, aby to bylo vlastně jedna věc pod druhou na tom webu. A proto k tomu slouží další část té webové stránky, což jsou bloky. To vlastně, když kliknu tady nahoře, nad část webu, tak se mi napíše možnost editovat blok. A ten blok je vlastně část webu, kterou plním obsahem. Jo, když si to představíte, tak je to část, kterou zase můžu i stejně jako prvek přetáhnout. A ten web je potom složený vlastně z bloků, které na sebe navazují a které plníte tím obsahem. Tady to se používá z toho důvodu, aby ten web není jednolitá část, kterou byste plnili ty věci jenom pod sebe. Ale ty bloky využíváte k tomu, abyste ten web jakoby trochu rozbili, byl zajímavější pro ty lidi, čitelnější a hlavně, aby každá ta část mohla vypadat jinak. Tady, když si kliknu na editaci toho bloku, tak vidíte, že já jsem tady zvolil barvu pozadí, kterou si tam můžete dát, jakou chcete. Můžete dát na pozadí toho třeba i obrázek a takhle vlastně s tím pracovat, aby každá ta část toho webu byla jiná. Jo, potom zase jsou tam další možnosti, jako různý druhy ohraničení, kdy třeba může být ohraničení tvarem, kdy řeknete, chci, aby tom prostě bylo ohraničený takhle nahoře, takovým obloučkem, takhle se to vykousne a zase vypadá to jinak. Jako s tím designem toho webu si můžete vyhrát, jak chcete. A takhle se vlastně tvoří ty webové stránky. Ještě se vrátím znovu k tomu rozložení, když jsem říkal, že ne, vždycky se to hodí mít ty věci pod sebou, ale když ten blok vkládáte, tak můžete vybrat, jak bude vlastně ten obsah rozložený. Jestli bude vlastně jeden obsah se dávat nahoru, v libovolný počet těch obsahů, pak tam budou třeba dva sloupce. Dám to jako příklad. Tady vložím tenhle blok, který má tady nějaký obsah. Tady překliknu si zase rychle na ty elementy. Řeknou, tady nahoře bude třeba nadpis, když to bude úvodní část stránky, tady bude nadpis, který zase ten můžu si editovat, jak chci, zvolit si font, který budu používat.
potom edituju zase i ten samotný text. To je vlastně jedna z věcí v mého webu, že ten text editujete pak přímo na stránce, píšete. Není to tak, že byste ho mohli psát jenom tady v tom políčku v editaci toho bloku, ale co se týká tady těch textových polí a nadpisů, tak píšete přímo na stránce, aby to bylo rychlejší. Tak tady mám vytvořený nadpis, řeknu si, no super, tak pod ten nadpis dám, chci dát, aby byl v jednom sloupku obrázek a ve druhém bude třeba, nevím, třeba kontaktní formulář. Jo, zase zvolím si tady obrázek, tady budu mít kontaktní formulář. Dám si tam nějakou, nastavím si adresu, kam se mi mají posílat ty vyplněné zprávy a budu to mít takhle. Je to rozdělené na dva sloupce a můžu s tím pracovat. Tak. To je vlastně v rychlosti to, jak se pracuje s tím, co je vidět na webu a některé ty věci, i jak mají fungovat. Ale pak je ještě další část toho webu, která je tady nahoře. A tam je vlastně nastavení toho, jak technicky mají probíhat ty procesy, které už ten klient přímo nevidí, ale jak se má ten web vlastně chovat. A to, jak se má chovat prodej na tom webu, jak se má chovat cesty zákazníka, prodejní funnel nebo konverzní trychtýře, jak mají fungovat členské sekce. Jo, vždycky, když pracujete s tím webem, tak tam se ještě vrátím, tak je vhodný po každý úpravě ten web uložit a myslet na to, že vlastně tak, jak vy to uděláte, tak v momentě, kdy to uložíte, tak když přijde někdo na ten web, tak už je to vidět tak, jak jste to právě uložili. A když tady svítí ten červený roh u toho tlačítka uložit, tak je tam nějaká změna na tom webu, kterou jste neuložili. To doporučuji používat častěji, tady to tlačítko, aby ty změny se vám potom omylem, třeba jste to nezavřeli, nebo se něco nastalo a neměli jste to uložené. Tak, to bylo k tomuhle. A pak je tam to nastavení, který vlastně ty jednotlivé funkce webu mají svoje vlastní nastavení, tak jak to bude fungovat na pozadí. A je tam i vlastně administrace, kde vy vidíte různé přehledy, ať už co se týká třeba návštěvnosti vašich objednávek, členských sekcí, vidíte články blogu a tak dále. Takže tady se dělá velká část nastavení, ale to, jak to bude vypadat, tak se dělá hlavně vlastně na tom webu. Tím, že já už ten web mám vytvořený, tak už tady vlastně něco na té stránce bylo. Vy, když si ten web založíte, tak můžete začít. Tak uvidíte vlastně prázdný web, který bude bílá stránka, bude tam něco, možná o nějakých článcích blogu, ale nic tam nebude. Tak k tomu, aby se vám snáze s tím webem pracovalo, tak vy můžete využít toho, že si vyberete šablonu webu a tím vlastně, když si ten web zakládáte, tak si tady podíváte třeba tady, nevím, na něco, na náhled toho, jak by ten web mohl vypadat. Jo, vidíte, jak je ta stránka rozložená, jak to vypadá, že je tam třeba nějaký obrázek na pozadí, že tam jaký je třeba menu. Tak si můžete vybrat šablonu. Když to uděláte, tak ta šablona se vám celá nahraje na ten web. Budete si ji moci upravovat, ale nejste jí nijak vázaní, že by ten web musel být prostě černý. Cokoliv uděláte, tak můžete na tom webu upravit a přidávat stránky, mazat stránky. Jediné, co se stane, když už máte nějaký web vytvořený, jako já už mám třeba teďka tam napsaný nějaký texty pro ukázku, tak kdybych si vybral jinou šablonu webu a zvolil ji, tak se mi ty texty smažou, přece vlastně vytvoří jakoby nový web. Takže s tady tím opatrně. Je vhodné to použít na začátku, abyste měli nějakou kostru, nějakou strukturu a ten web a něco vás vedlo. Já třeba vám si můžu přiznat, že jsem si zvolil tady tu šablonu, protože se mi líbilo, že je černá, že byla taková jednoduchá, ale teďka doložím jenom to, že ten web potom může vypadat úplně jinak, protože v průběhu času jsem si řekl, nechci ten web černý, chci ho bílej, nechci tam na pozadí obrázky, chci tam víc textů a vlastně z té šablony, kterou jsem si vybral, tak mi potom zůstal úplně vlastně úplně jiný web, takže tím jenom ukazuju, že nejsem nijak vázaný tím, si vyberu šablonu, že už to tak bude navždycky. Tak
Potom vlastně existují i šablony jednotlivých stránek, když třeba máte web vytvořený, říkáte si, chci jenom přidat nějakou stránku, tak stránky se přidávají vlastně tady přes to tlačítko přidat stránku, můžete si tady vybrat design té stránky, jak bude vypadat, vyberete tu šablonu, řeknete, jak se ta stránka má jmenovat, jestli má být ve stromu stránek pod nějakou jinou stránkou, dáte vytvořit, máte tu stránku a zase tady říkáme, ať si vyberu blok, tak si vyberu třeba čtyři sloupce, dám si do nich, řeknu si, no, tak chci mít třeba tady, nevím, čtyři obrázky, obrázek, text, obrázek s textem a něco. A no, tím, že je to takhle taková nudle, tak třeba tam dám obrázky, tak to vypadá takhle šeredně, jak řeknu, no, to se mi nelíbí, chci, aby ten blok byl prostě třeba takhle a vypadal to ten text, vypadalo to prostě zase úplně jinak. Takže cokoliv tady editovatelný, když řeknu, ta stránka nakonec vůbec na tom webu nechci, nelíbí se mi, můžu tu stránku smazat. Tak smažuji. Tím se potom dostáváme vlastně i k další věci, že pracujete nejenom s tím obsahem, jak ta stránka bude vypadat, ale ta stránka má potom i nastavení, jak se bude chovat. Je tady několik možností, které si můžete proklikat. Dneska pro nás bude důležité hlavně to, jestli to je členská stránka. A já vám kliknu třeba na tu stránku. Řeknete, jak se má ta stránka jmenovat, jestli jí má být něco nadřazené a tak dále. Kdyby pro SEO stránky titule, když někdo na tu stránku přijde, tak nebo tady to vlastně říká, jak se ta stránka bude ukazovat ve vyhledávání, takže kdyby to bylo nějaká obsahová stránka třeba s nějakým návodem na něco, tak tady bude návod, prostě zjistěte něco, něco a takhle se to vlastně bude vypisovat v tom feedu, ten titulek a popis, takže nebo v těch výsledcích vyhledávání. Tak to je letem světem k tomu editoru. Určitě, když si to budete proklikávat, tak narazíte na to, co všechno se s tím dá dělat. Máme k tomu i další videa, která se věnují přímo tady té editaci. Ale dneska jsme tady proto, že chceme vytvořit online kurz a ten online kurz prodávat. Jo, tady první věc, kterou řeknu, tak vlastně není část mého webu, která by byla viditelná pro všechny návštěvníky a pak měla úplně nějakou jinou editaci část webu, která je ta členská sekce, jak my tomu říkáme, ta uzavřená část. Ty jednotlivé stránky se editují úplně stejně, takže ten editor vypadá stejně pro stránku, která je členská, i pro stránku, která je běžně viditelná všem návštěvníkům. A jediné, čím se to vlastně liší, tak je, že já řeknu, tato stránka nemá být přístupná všem uživatelům, ale má být přístupná pouze někomu a už tady nastavím komu, v jaké členské sekci a v jaké členské úrovni má být přístupná. A k tomu, abych věděl vlastně, co je to členská sekce a co je to ta členská úroveň třeba, na to se podíváme teďka, protože jdeme tvořit online kurz. Tak dejme tomu, že mám nějak vytvořený ten základ webu, ale vlastně ho ani vytvořený mít nemusím, protože dneska jsem tady od toho, abych vytvořil online kurz a ten prodával. Vemu hypotetický příklad, že někde na internetu čekají zástupy lidí, kteří chtějí ten můj online kurz, chtějí ho nakoupit a chtějí jim začít procházet. Nemusím se jim teda nějak představovat, nemusím je nějak přesvědčovat, ale chci jim dát tu možnost, aby už třeba dneska během chvíle už měli možnost, protože už mi tady zvoní telefon, že už ten kurz chtějí mi ho zaplatit, tak aby už ty lidi měli tu příležitost. Tak, abych to zvládl co nejrychleji. Půjdu do nastavení a kliknu v nastavení na členskou sekci. Vy tady nic neuvidíte, ale když dáte tlačítko přidat členskou sekci, řeknete, jak se má jmenovat, tak já řeknu, že se to má jmenovat členská sekce. To byla členská sekce ukázka.
Těch členských sekcí můžete mít na webu libovolný počet a vlastně každá členská sekce má potom přihlášení a ukazuje tomu člověku, který je v ní přihlášený, ten obsah, který vy tam uložíte. Tak, členská sekce ukázka je vytvořená. Web mi teďka řekne, že po mně chce, abych mu řekl, jak se má ta členská sekce vlastně chovat. Co je nejdůležitější, tak potřebuju nástěnku, to je stránka vlastně, kam se člověk přihlásí. Potřebuju, kam se člověk dostane po přihlášení. Potřebuju stránku, ze které ten člověk se může do té členské sekce přihlásit. A případně i stránku pro členy, kteří přístup k té členské sekci nemají, ale když se tam chtějí přihlásit, nebo jim třeba skončilo členství, tak aby viděli, kam se můžou dostat. Pak i řeknu, jestli, když je členství nějakým způsobem omezené časově, tak když to členství vyprší, tak kde je stránka pro prodloužení členství, aby si člověk mohl dokoupit vlastně třeba další časový úsek. A potom v té členské sekci můžu, tohle, ten evergreen je užitečná funkce, když máte v členské sekci více obsahu, třeba více různých kurzů, který si ten člověk může koupit, tak vy můžete tomu člověku vlastně ty stránky, ke kterým nemá přístup, jakoby ukázat, ale budou jenom zašedlé a nebudou vidět. A ten člověk ví, že vy tady ten obsah máte a může si ho třeba v budoucnu koupit. Vy můžete i potom říct, i když ten člověk k tomu nemá přístup, tak se mu má otevřít stránka třeba s prodaným formulářem, kde se ten přístup může koupit. Tak, ale aby jsme mohli začít prodávat. Já potřebuji teda nástěnku té členské sekce, to bude hlavní stránka. Dejme tomu, že žádnou vytvořenou nemám, tak si kliknu tady na to plusko a dám přidat stránku. Zase, tuhle stránku bych si mohl vytvořit libovolným způsobem, ale já, protože to chci mít rychle, tak si vyberu šablonu. Tady mám šablonu nástěnky. Řeknu si, jo, OK. Může být, nějaký pojmenuju. Tak, vytvořím stránku. Tak, a teďka MioWeb už ví, že tady ta stránka bude hlavní stránka té členské sekce. Jo, tu stránku si můžu samozřejmě upravit, k tomu se hnedka dostanu, anebo to udělám hned, abyste viděli, že vlastně otevře se mi úplně stejný editor, jako jsme viděli na začátku pro tu viditelnou část webu. Tady je nějaká nástěnka. Mě už se tam ukázali, protože na tomhle webu mám i další lekce. Tak mám tady element seznam lekcí a ten mi vypisuje všechny stránky, které já tady nastavím, že se mají vypsat a řeknu, ať se vypíšou ty stránky, které patří pod tuhle stránku, kterou jsem si vyplnil, vlastně, aby se tam nevypisovaly nějaký nesmyslný stránky. Takhle to vypadá. Tady si řeknu, jo, tady by mohl být nějaký video. Já tady mám nějaký videa, co máme rozhovory s klienty, tak vy tam můžete dát nějaký třeba svoje uvítání, kde tomu člověku řeknete, jak by se mohl v tom kurzu pohybovat, jaká tam třeba, jak v něm postupovat, kde třeba získá další materiály, jestli k tomu máte nějakou facebookovou skupinu, co po něm chcete a tak dále. Zase video má různý nastavení, asi tady dám ještě nějaký náhodný video z YouTube, případně byste mohli dát i z Vimea. Obě ty možnosti jsou reální. Zase tady vítejte v členské sekci, jo, tady mám nadpis, který si můžu upravit, tady mám text, který si zase můžu napsat, jak chci. Řeknu si, no, dobrý, ještě bych sem chtěl, ale dát nějaký třeba, já nevím, zase obrázek, kam bych dal něco hezkého, co bych tím lidem chtěl ukázat. A tady potom až s tím budeme pracovat, tak tady budu pracovat s těma lekcema, třeba který mají ty lidi přístup. Tak, tím mám vytvořenou nástěnku, to bylo hlavně z toho důvodu, aby mi web věděl, která ta stránka je nástěnka, co má vlastně těm lidem, kteří se do té členské sekce přihlásí, co jim má ukázat, kde se mají ocitnout. Ale aby se ty lidi do té členské sekce dostali, tak potřebuju ještě přihlašovací stránku. Tu zase nemám, tak
zase vyberu členskou šablonu, třeba přihlašovací stránku, tady tu. Já si pojmenuju. Vytvořím. Tak, co tady u té nástěnky? Ještě jsem vám neukázal jednu důležitou věc a tady už se dostaneme k tomu, k nastavení té stránky, aby byla členská. Protože když je to nástěnka, tak vlastně už chci, aby nebyla přístupná všem lidem na tom webu, ale pouze lidem, kteří se tam přihlásili a vyberou tu členskou sekci, kterou jsem si založil, členská sekce, ukázka. A má být, tady můžu říct, kdy je přístupná, ale tady u toho dává jediný smysl, že je přístupná hnedka, jak se tam ten člověk přihlásí, tak dám uložit. Tím pádem už tahle stránka je viditelná pouze těm lidem, kteří se na ní přihlásí. Jo, říkám to proto, že u té přihlašovací stránky je důležité ji nastavit tak, aby byla veřejná, aby se na ně dostali i nepřihlášení lidé, logicky, protože teprve na téhle stránce oni se přihlásí do té členské sekce. Tak u toho, tam už je přihlašovací formulář, já řeknu, má se přihlásit ten člověk, který tam zadá své přihlašovací údaje, tak se dostane do tady té členské sekce. Zase uložím to. Tak. Tak tady ty další věci teďka vyplňovat nemusím. Zase průběžně radši doporučuji ukládat. Ano, je to i proto, že vlastně tady na tom přihlášení třeba mi to pořád říká, není vybraná členská sekce, nemá žádnou stránku jako nástěnku. Vás ten mail web i potom jako navádí, že třeba když tam něco nefunguje, tak vám to dá tu hlášku a řekne vám, že to nefunguje. Jo, teďka už jsem si vlastně uložil tu nástěnku členských sekcích, takže mi web už ví, nástěnka k této členské sekci existuje a nástěnka je místo, kam člověk, který tady vyplní ten formulář, se má dostat. Tak. Splnil jsem ty nejdůležitější požadavky, tu nástěnku a přihlášení. Ty další věci teďka, protože to chci prodávat rychle, tak to řešit nebudu. Členské úrovně, tady kdybych měl třeba více druhů kurzů. A ta členská úroveň v mém webu, není to jakoby úroveň, když řeknu začátečník, pokročilý a tak, ale je to úroveň přístupu k obsahu. Takže členská úroveň může být, v rámci členské sekce může to být členská úroveň kurz 1, členská úroveň kurz 2, členská úroveň kurz 3 a tak dále. Takže já budu mít jenom jeden online kurz, nebudu teďka řešit ty členské úrovně, takže to vyplňovat nebudu. E-maily, které člověk dostává, vlastně když získá přístup do té členské sekce, si můžete upravit. Tady prostě napíšu. Vaše přihlašovací údaje do XY. Zase tady můžu napsat vlastně upravit text. Jediné, co je důležité, aby tam zůstalo, tak jsou tady ty prvky, který mají tady ty procenta, ty závorky a nějaký ty texty, které říkají, že co vlastně ten člověk má dostat za ty přihlašovací údaje a kam se dostal. Takže to určitě z toho nemažte, zbytek si můžete upravit, jak chcete něco tam dopsat a tak dále. Tohle bude chodit člověku automaticky. Kdybych měl víc členských úrovní, tak zase můžou tam být e-maily, takže stačí mi, když si upravím tady ten první, tak ty další věci ani nemusím řešit, pop-up je tam používat nechci, notifikace se používají, když byste měli připojený fakturační nástroj FAPI, tak aby to komunikovalo s MailWebem, ale my budeme prodávat přes MailWeb, takže není to potřeba. Tak vzhled členské sekce si můžete nastavit, jak to bude vypadat, co jo, tady logo asi, aby tam nebyl MailWeb. Co je důležitý, tak jediný, co bych udělal, tak vytvořit vlastně menu. Protože členská sekce může mít, což určitě doporučuji, vlastní menu. Když člověk se přihlásí, tak aby, když máte už třeba vytvořený web, tak aby tam neměl prostě, vám se neproklikával na ty veřejné části webu, kdybyste měli stejné menu. S blogem, s ceníkem, s vašimi službami a tak dále.
tak když je člověk uvnitř té členské sekce, tak chcete, aby se dostal jenom tam, kam chcete. Takže já tady budu mít, prostě, že chci, aby tam měl nástěnku. Vyberu si tady nástěnku té ukázky. To mi zatím bude asi stačit. Pak si tam můžu přidat do toho menu i ty jednotlivé lekce, aby se mě třeba člověk rychle dostal, případně třeba nějaký materiály další, který on může procházet. Tak, dám uložit. Máme hotovou členskou sekci a můžeme vytvořit online kurz. Tak už mám vytvořenou vlastně tu nástěnku. Tady ještě vám ukážu jednu věc v editoru, abyste věděli, které stránky máte vytvořené. Když tady kliknete nahoru, tak se vám rozjedou všechny stránky, které tady máte. Já tady mám hodně, že tam mám různé testovací ukázky. Vidíte, které stránky jsou v těch jednotlivých věcech, jako je blog, jako je e-shop, jako jsou cesty zákazníka a mě zajímá členská sekce. Tady to je ta nejnovější, kterou teďka tvoříme. Tak já si můžu kliknout rovnou třeba tady na tu stránku, která patří k té členské sekci. Ono, když jich pak máte víc, tak je to přehlednější, že víte, co patří ke které členské sekci. No, když si kliknu tady na tu nástěnku, tak to ukáže tu nástěnku, kterou jsme tvořili. Říkám, super, mám nástěnku, teďka udělám ten vlastní online kurz. Dejme tomu, že beru úplně primitivní, nebo ne primitivní, úplně jednoduchý online kurz, dejme tomu, že to budou 3 videa, na které se má ten člověk podívat. Tak mám tady, budou to 3 lekce, jak se naučit XY. Tak, přidám si zase stránku. Jo, vidíte, že už tady se mi změnilo to menu, že je jiné než na té hlavní stránce toho menu, toho webu, kterou mám vytvořenou. Jo, takže když člověk je uvnitř, tak tady může kliknout, aby se dostal na nástěnku. Tady vidí ten svůj profil. A tak já řeknu, super, mám nástěnku členské sekce, chci vytvořit online kurz. Přidám stránku, chci to mít rychle, zase používám šablonu členské. Tak. Tady vyberu obsah lekce, to se mi líbí. Bude to lekce 1. Tam si vytvořit stránku. Zase vytvoří se mi stránka. Já si můžu upravit libovolným způsobem. Jo, tady je zase, jsou tady různé elementy. Ono, když tady vlastně vlevo v těch elementech máte elementy, které používáte ať už na jakékoliv části webu nebo jsou pro sociální sítě, pro cesty zákazníka, pro e-shop a tady pro členské sekce. Jo, to jsou věci, které třeba mají smysl jenom v té členské sekci a fungují tam jako seznam úkolů, seznam lekcí a tak dále. Takže tohle třeba je element seznam lekcí a zase mi to tady ukazuje ty lekce, které jsou pod nějakou stránkou. Tak jak to funguje, tak teď se mi tam nic neukáže, super, tak. Jo, tady bude to, dám tomu název, bude to lekce 1. Zase mohu tady napsat něco, co ty lidi mají dělat třeba. Nebo tam dát třeba nějaký video. Ale já si tady řeknu, tak super, tady chci nějaký video, tak tam dám video, který chci. Zase si s dovolením půjčím jeden do rozhovoru s našimi klienty. Budu učit, jak si ze svého, z toho, co dělám rád, co umím, tak jak si z toho vlastně vytvořit třeba online kurz, tak tady, nebo podnikání. To si tady dám. Pak zase může tady být nějaký text, můžou tady být svobody ke stažení, ale já žádný k tomu vlastně dávat nechci. A nebo jo, dám tady nějaký soubor, zase můžu si ho nahrát a řeknu, chci tady dát soubor ke stažení. Mám tady asi nějaký soubory nahraný, tak řeknu, super, dám tady třeba nějaký PDF, který člověk si má ještě stáhnout a vyplnit nebo něco. Můžu tady nechat lidi, aby mohli komentovat v té členské sekci u té lekce. Můžu to zrušit, nemusím. Zase
I když je tady nějaká struktura té stránky, můžu si to rozložení zase měnit, jak chci. Jo, nejsem vázaný tím, že jsem si vybral šablonu, tak musím to tak používat. Tak. Super, dejme tomu, že takhle mi to stačí. Teďka si jo, komentáře tam nechám, chci, aby to lidi mohli komentovat. Tady napíšu, že to je první video. Tak. Co je teďka důležitý, tak u té stránky zase, když děláte členskou sekci, hnedka jak uděláte stránku, doporučuji nastavit si, abyste na to nezapomněli, že to patří do členské sekce, tady do té ukázky. Řeknu, kdy se to má tomu člověku zpřístupnit, řeknu, jo, hnedka jak se dostane do té členské sekce. Kdybych chtěl, aby měl ten člověk nějaký úkoly v té členské sekci, tak můžu to udělat. Ty úkoly v mém webu fungují tak, že to jsou vlastně věci, které se ten člověk zaškrtává, jestli je splnil. Není to, že by to byl nějaký test, nebo se to nějak ověřovalo, že to opravdu udělal, ale může tam být třeba úkol, dát úkol. Úkol jedna bude zhlédnout video a úkol dva bude aplikovat návod, třeba který tam byl, něco si podle toho udělat nějakou mapu toho svého podnikání, co vlastně umím a co bych chtěl těm lidem předat. Tak to jsou úkoly, které jsou u té stránky. Tak a tady zase si vyberu, aby to bylo tak, aby v tom elementu výpisu lekcí byly stránky od té nástěnky. A tak, jak teďka se dostaneme k tomu, proč vlastně tady se pracuje s nějakým tím stromem. Dá se to využít třeba v té členské sekci, tady u toho prvku, toho výpisu lekcí. Protože tady vyberu, že tahle první lekce má patřit vlastně pod tu první stránku v té členské sekci. Tak. Jo, a tady už v tom výpisu lekcí mi ví, aha, tahle lekce patří pod tu nástěnku, tak vypíšu ji tady. Jo, tím, že jsem si ji neuložil, tak zase musím tam vložit to video. Mě to celé neuložilo, proto jsem vlastně neudělal to, co jsem říkal, abyste si to ukládali, tak tady je důkaz toho, že když to neuděláte, pak začnete dělat něco jiného, třeba nějakou editaci něčeho, tak se může stát to, že prostě se vám to celý zruší. Takže tak. Jo, tady vidím, jak se to má jmenovat, kam to patří. Členská stránka patří sem, hnedka se tomu člověku ukáže. A jsou tam nějaký úkoly. Ty úkoly, aby ten člověk si mohl vyplnit, tak tady můžu i vyhledávat vlastně v těch elementech, když je tam hodně, tak tady dám seznam úkolů. Vidíte, že to jsou úkoly, které jsem si tam zadal u té stránky. Tak mám první lekci. Když bych tady udělal nějaký hezký design té stránky, tak jak chci, aby to vypadalo, tak další stránku nemusím tvořit z té šablony, protože bych to musel celý dělat znova, ale můžu kliknout na stránka a tady na to tlačítko duplikovat. Tím pádem se mi vytvoří kopie té stránky, bude to lekce 2, tady se jenom přepíšu, aby se to jmenovalo tak, jak chci. To se vyberu, do jaké členské sekce to má patřit, že to patří pod tu nástěnku. A tada, mám lekci 2. Tady zase mám natočený video v kurzu, řeknu, že jmenuje se to lekce 2. Video tady nemám i tady to, ale jiný. Tím, že už mám vytvořený design, já jsem ho jako neměnil, ale když bych to měl, tak vlastně už to mám nachystaný. Vidíte, že jsem přidal vlastně tohle video pod tu úvodní stránku nástěnky a tím pádem se mi tady vypisuje další lekce a můžu si mezi těma lekcema třeba takhle překlikávat. Jo, teď co se týká té stránky, tak zase ukážu, že je to členská stránka, ale tady už nedám, že se má člověku ukázat hnedka, ale řeknu, tuhle členskou stránku, na ní se může člověk dostat až potom, co splní úkoly předešlé lekce. Jo, řeknu,
Jsou to úkoly, které jsou na tady té stránce. A pokud člověk ty úkoly nesplní, které jsou na té předchozí stránce, tak se na tuhle stránku nedostane. Bude tam vidět jako nepřístupnou. Jo, takže to je jedna z možností, jak pracovat s tím, jak se člověk může v té členské sekci pohybovat. Může se k té stránce dostat hnedka, může se k ní dostat na základě něčeho, nějaký podmínky, kterou vy mu tam dáte. Tak, super, řeknu, tak paráda, ještě mám jedno video, který chci s lidma sdílet, tak dám si lekci 3, abych vám ukázal ještě tu poslední stránku. Ne proto, že by to bylo nějak podstatný, že tady vám budu klikat na několik stránek, ale chci vám na tom ukázat právě tu možnost, zase, že mám to všechno přichystané, jenom vyměním video. Zase už tady třetí lekce. Můžu k tomu dát nějaký úkoly. Tu stránku si nastavím. Co tady třeba ukážu, tak vyberu náhledový obrázek té stránky, aby to vypadalo nějak hezky. Hlavně z toho důvodu, že tady pracuju s tím prvkem výpis těch lekcí, tak aby člověk věděl, že na další stránce bude tady to, vypadalo to hezky, nebylo to takhle šedivý. Ale hlavně, proč dělám tady tu poslední lekci, lekce 3, tak to je správně, tak proto, že u té stránky chci nastavit, tahle stránka se má člověku ukázat třeba x dnů po registraci. Je to třeba vhodný u kurzu, kdy pracujete třeba s týdenním obsahem a nechcete, aby ten člověk přeskakoval, aby třeba hnedka se podíval na poslední lekci, která by mu třeba vůbec nemusela dávat smysl, nebo by třeba hrozilo to, že když bude aplikovat ty postupy v té poslední lekci bez toho, že se dozvěděl vlastně ty věci na začátku, jak by to vlastně mohlo třeba vůbec jakomu nefungovat nebo tak. Řeknu, super, tahle stránka se třeba zpřístupní až 14 dní potom, co člověk se přihlásil do té členské sekce. Bude to vlastně fungovat, ať už když budete mít 100 klientů, tak první klient se přihlásí 1. září. Za 14 dní se mu ukáže tady ta stránka, kterou chci. Člověk se přihlásí 2. září, tak za 14 dní zase. Jo, nebude se to všem ukazovat v jeden den, třeba 15. září, ale podle toho, když se přihlásili. Kdybych chtěl, aby to bylo v přesný den, třeba u nějakých kurzů nebo výzev, který běží třeba od konkrétního data, zase můžu to nastavit takhle, aby to třeba všichni měli stejně, aby tam všichni věděli, o čem mluvíte, třeba kdybyste k tomu měli třeba nějakou doprovodnou Facebookovou skupinu, a tak aby to měli stejně. Tak, a je to. Tím pádem mám vytvořený online kurz, tím, že jsem ty stránky nastavoval jako členské, tak se k ním dostanou pouze ty lidi, kteří se přihlásí přes tu přihlašovací stránku, kterou jsme dělali, a uvidí tu nástěnku. A tady jenom pro to, abyste viděli, jak se v tom orientuje, tak tady kliknu na upravení tady toho, té hlavičky toho webu. Mám tady vybrané menu, je to členské menu, ale už jsem si vytvořil nějaký lekce, tak si tady vyberu, že chci, aby, když na to někdo klikne, tak aby se dostal na lekci 1. Jo, tady prostě ukazuju z toho důvodu, aby to, když už teda by se to měl dneska někdo koupit, tak aby se v tom mohl lehce pohybovat. A to procházení tím kurzem pro něj, pro toho klienta bylo co nejjednodušší. Tady to jde, jako vidíte tady, že jsem to udělal, takže jsem člověk, který je tady, tak se může překlikávat mezi těmi lekcemi. Jo, zase kliknu sem, když jsem návštěvník, tak jsem na lekci 1. Co jde třeba tady ještě udělat, co se někdy někdy doporučuje, tak třeba u toho menu nastavit prostě nějaký věci, ale já chci teďka nastavit fixní hlavičku, to znamená, že to, co je tady nahoře, vlastně ta hlavička, teďka tam mám to menu, tak aby mi tam zůstala člověk, když je tady uprostřed té lekce, tak aby
aby furt měl tady tu orientaci, řekl si super, tady jsou ještě nějaké další věci a tak. Mohl se rychle prokliknout tam, kam potřebuju. Tak. Takže online kurz hotový. Teď se můžeme pustit do toho, aby jsme ho prodali. A aby se k němu vlastně ty lidi dostali. Ono, člověk se může dostat k vašemu obsahu, může se dostat zdarma, můžete tam na uživatele vlastně importovat i ručně, nebo třeba importovat hromadně. Jo, jde třeba o to, že vy máte nějaké lidi, které třeba jste proškolili naživo a chcete jim dát nějaký doplňující materiály, tak já si kliknu tady na seznam členů. Tady to říkám proto, abyste viděli, jako, že těch možností na webu je opravdu hodně. Tuhle třeba pro ten prodej nepotřebuju přímo, ale dám si tady import členů. Tady bych si třeba z nějakého souboru naimportoval všechny lidi, kteří byli na mém živém kurzu a chci jim dát nějaký doplňující materiál, který bude přístupný pouze jim. Tady už by měli členství, tak jim ho můžu upravit, aby se jim třeba rozšířilo, ale tady řeknu super, tak tyhle lidi se mají dostat tady do členské sekce ukázka od třeba dneška a zase nějaký mail jim pošlu, udělám to všem těm lidem, přijde přihlašovací údaj do tady té členské sekce, upozorňuji, dostanou se tam zdarma, protože vlastně vytvoříte ručně ten přístup. Jenom kdybyste potřebovali třeba tvořit ručně, tak dá se to udělat takhle. Ale to my dneska nechceme. My chceme ty členské, ten online kurz, chceme prodávat. Tak, aby jsme ho mohli prodávat, tak půjdeme do sekce prodej. Tak jo, tady je zase nějaký dashboard, kde vidíte třeba své objednávky, potom průměrnou hodnotu a tak. Můžete si to filtrovat. A jsou tady různé možnosti, které zase můžete si je projít, nebudeme dneska procházet všechno. A tady to menu vlastně funguje pro prodej, který je na mém webu možný formou e-shopu, kde vlastně klasicky člověk vidí výpis produktu, detail produktu, vybírá si třeba varianty produktu a nakupuje skrze nákupní košík, skrze klasické kroky, anebo je možný prodej skrze prodejní formuláře. Dneska využiju ten prodejní formulář, protože to je u těch online kurzů nejčastější. Když prodáváte vlastně jeden online kurz, tak není potřeba využívat ten nákupní košík. Tak z těch nastavení, které jsou, tak tady, kdybych používal e-shop, tak tady budu mít nějakou úvodní stránku a tak. Co je třeba do začátku fajn, takže si dáte upozornění na novou objednávku na nějaký e-mail, že to udělá radost, prostě když od vás někdo nakoupí. Já dneska čekám, že plno lidí nakoupí, tak abych věděl, aby mi to vždycky v e-mailu cinklo, že byla další objednávka. Tak tady řeknu, když člověku přijde potvrzení té objednávky a faktura, tak od koho to má chodit, jestli jsem plátce, neplátce, jaké jsou moje fakturační údaje. Jsme nastavovali na začátku, tak nebo jsem říkal, že byste měli mít připravený, tak to tady vyplníte. Tak v prodeji a fakturaci vyberete, jakým způsobem máte zpracovávat tu platbu a faktury. Já vybírám MyOwe, protože k tomu dneska nic jiného nepotřebujeme. Zase nastavení objednávek, můžete nastavit číselnou řadu, to samý u faktur. Jo, já to tady teďka měnit nebudu, s tím si pak pohrajte, tak jak potřebujete. Aby to vypadalo ve vašem případě, jestli na té faktuře má být logo, klasicky tady nějaký texty, které je potřeba tam uvádět a tak dále. A co je důležitý, tak mít obchodní podmínky. Ty jsou bez toho vlastně ten prodej jako moc nejde, i když jako zaškrtnout to jde, ale doporučuji to tam mít určitě z těch legislativních důvodů. A zase řekněme, že nemám žádnou stránku s obchodními podmínkami, řeknu, super, bude to obsahová stránka, vyberu si tady tu šablonu, budou to obchodní podmínky v ukázce třeba a vytvořím si tu stránku, rovnou si ji upravím. Zase měl bych někde třeba
nějakém dokumentu připravené ty obchodní podmínky, tady bych napsal obchodní podmínky, tady dám textové pole, tam s tím a mám obchodní podmínky, s kterými ten člověk bude souhlasit, když nakoupí. Jo, tady můžu třeba dát výpis těch obchodních podmínek, kdyby člověk nakupoval, já nakupoval a aby to hnedka viděl, tak třeba část tam dát. Jaká je informační povinnost? Když člověk udělá tu objednávku, tak vlastně tím, že mi dal ty svoje fakturační nebo ty údaje, na který nakoupil, tak já už s nima pracuji nějakým způsobem, tak mu tady dám vědět, jakým způsobem vlastně pracuji. Zase vytvořím si tu stránku, zase může to být ta obsahová. Vytvořím si a můžu zase hnedka upravit. Zase ještě nakopíruji si tam z nějaké stránky nebo z nějakého dokumentu ty obchodní podmínky. A je to, když člověk bude nakupovat, bude vědět, jak já s tím pracuji. Tak to máme tady to nastavený. Jsou takové ty prostě administrativní věci, bez kterých ale ten prodej nejde, aby to všechno bylo tak, jak má být. Tak a teďka začneme prodávat. K tomu, abych mohl prodávat, tak potřebuju produkt a potřebuju prodejní formulář. Produkt je to, co vlastně tomu člověku prodávám. Ono tady v rámci mého webu to není to, že bych tady něco vytvářel, třeba ten online kurz nebo něco, ale je to, aby mého web věděl, o jakou věc jde, jak se k ní má chovat. Tak já tady dám, že se to jmenuje výukový online kurz, i když to už vlastně zahrnutý v tom kurzu, ale abych věděl, popis tam dávat nemusím. Tak tady, když bych prodával fyzické produkty, řekl bych, je to fyzický produkt, jsou tam i jiné věci, ale když je důležitý, že každá ta věc se chová trošku jinak. Já si tady vyberu členství a hned, jak jsem to udělal, tak se mi tady vytvořily možnosti, můj web chce vědět. Dobře, někdo si koupí tenhle produkt, kam má mít přístup, já řeknu. Do tady té členské sekce, kterou jsem dneska vytvořil. A mi web se zeptá, OK, a na jak dlouho ten přístup má být? Já řeknu, no asi třeba na vždycky, anebo řeknu, ne, to ne. Já chci třeba, aby to měl ten člověk jenom na rok. Může se stát cokoliv, třeba řeknu, zjistím, jo, ten kurz je super, prostě lidi by za ně třeba zaplatili víc. Nebo chci ho potom updateovat zásadně, nebo třeba zrušit a tak, takže doporučuji třeba na začátek možná omezit tu dobu. Tak řeknu, jakou mám i cenu, tak třeba 1500. Je to super. Tak, tady jsou nějaké další věci, které můžu pracovat. Některé jsou důležité hlavně pro ten e-shopový prodej, takže to tady dělat nebudu. Kdybych měl vytvořený kategorie produktů, to je pro to e-shopové řešení, tak pro ten výpis a tu filtraci, tak bych řekl, že to je digitální, že to je online kurz. Tak. To je vlastně celý, aby mi věděl, co se, jak se to má chovat a co to je. A důležitý tady je, tady ta záložka automatizace určitě. Tady se dostáváme k tomu, že na začátku jsem říkal, že je vhodný mít už třeba vybraný e-mailingový nástroj. Teď vám ukážu, z jakého důvodu je to super. Takže já si tady dám přidat akci a řeknu, co se má stát. Při zaplacení toho produktu se člověk má přidat do konkrétního seznamu. Jo, tady jo, jdu udělat různé věci, ale já řeknu, že třeba ten přístup do členské sekce jako zrušit asi tím, že to koupí. Ne, to jsou jako speciality, které můžete používat. Tak, ale přidat do seznamu, vyberu tady ten propojený e-mailingový nástroj, momentálně mail web umí přímo propojit tady ty čtyři, což je pro tu automatizaci vhodný určitě některý z nich používat, aby vám to hezky fungovalo na automat a eliminovali jste tu ruční práci. Jo, protože já chci vědět, že když člověk
mi zaplatil kurz, tak aby třeba na ně, aby se mi zapsal do nějakého seznamu a mohl jsem s ním pracovat a už na něj šla nějaká automatická série třeba z toho mailingového nástroje. A já to propojený nemám, protože tady to je ukázkový web. Kdybych měl, tak mi to dá možnost vybrat, do kterého kontaktu seznamu ten člověk má přidat. Jo, takže tady to je důležitá část, hlavně s tím mailingem. Jo, já si tady dám super. Tak, se mi líbí. A to je... Tak. Musím uložit a mám ten kurz nebo ten produkt vlastně vytvořený. Já mám tady automatizaci, mám tady produkt, nějaké další věci, ty teďka neřeším. To je jeden produkt. Jo, ale já, protože už jsem takovej, dejme tomu, zkušenější obchodník, mám už větší nabídku a chci trochu víc pracovat třeba s tou možností té mojí nabídky, tak si vytvořím další produkt. Budu, jo, zase kliknu buď to tam rovnou, anebo tady na přidat produkt. A protože chci používat i upsely, což si ukážeme v rámci toho nákupního procesu, jak se s tím pracuje, tak třeba chci, mám vytvořený produkt, nějaký e-book, který ten člověk si může získat. Jo, tady dám, ten, tady bych vybral, ten vyberu zase nějaký soubor, jo, který se může přiložit. A když ten člověk si koupí tady tu elektronickou publikaci, tak se tomu člověku hnedka pošle. Jo, tady jenom upozorním, že ta maximální velikost přílohy v tomhle e-mailu je 12 mega, takže kdyby to bylo větší, tak nezoufejte, nic se neděje. Můžete ten soubor poslat jiným způsobem, nebo třeba poslat odkaz na ten soubor. Zase, díky té automatizaci, kterou jsem ukazoval, tak vám ji ukážu znova, ten e-book bude stát třeba stovku. Tak automatizace řeknu, jo, třeba je to veliký soubor, tak dám při zaplacení tady toho produktu, ten člověk má přidat do nějakého seznamu, třeba v tom mailingovém nástroji, a když se to stane, tak on se tam ten člověk zapíše, a třeba z toho mailingového nástroje mu přijde, který umožňuje třeba větší přílohu, tak mu přijde e-mail. Skvělý, tady je váš e-book, který jste si koupili. Jo, takže když si někdo koupí tady ten e-book, tak mu přijde automaticky potom zaplacení. Ať už třeba přímo z mého webu, pokud se tam ta příloha vejde, anebo třeba potom z toho mailingového nástroje díky té automatizaci. Tak a já chci prodat ještě jednu věc nabízet, tak dám tady třeba knížku a bude to opravdu knížka, třeba fyzická, kterou jsem napsal a těm lidem by se mohla hodit, protože zajímá to téma toho online kurzu. A tak, já tady to automatizaci dávat, můžu zase dát automatizaci, protože když si někdo koupí tu knížku, tak budu chtít super, přidá se mi zase do nějakého seznamu při zaplacení a zase bude na něj třeba automatická série, která se bude týkat přímo té knížky. Jo, když tam člověk přijde, třeba za 3 dny mu pošlu zprávu, nebo třeba za 14 dní automaticky super, už z toho mailingového nástroje teda, jo, teďka o tom mluvím, super, koupil jste si tuhle knížku, už ji asi máte doma, jestli jste se pustili do čtení, jaký jsou vaše dojmy a tak. A nebo a právě díky tomu, že jsem si to v tom mailingovém nástroji takhle hezky rozdělil do těch seznamů, kde u každého toho produktu vidím, co si ten člověk koupil, tak já pak můžu v tom mailingovém nástroji třeba nastavit různé automatické série, který, když si člověk koupil třeba kurz a nekoupil si e-book a knížku, tak mu poslat třeba za 14 dní. Skvělý, jdete podle kurzu, ale doporučím koupit si třeba tady tu knížku, která to doplňuje, rozšiřuje to téma, nebo tady ten e-book, který vám pomůže s tímhle konkrétním tématem. Jo, a zase díky tomu, že jsem si využil automatizaci, vím, co si ty lidi koupili, tak z toho mailingového nástroje už může jít takhle pěkně cílená komunikace a těm lidem něco nabídnout dalšího, co by se jim mohlo hodit.
Já zase si to pojmenuju tak, abych věděl, čeho se to týká, protože když třeba budete mít víc online kurzů, tak aby všechno se nemenovalo online kurz, ale na to si asi na to přijdete sami. Tak, mám teďka vytvořený produkty a chci je teďka prodat. A budu prodávat hlavně ten online kurz, tady ty fungují na ty upsely. Tak půjdu do možnosti prodejní formuláře a přidám tady prodejní formulář. Zase nějak si ho pojmenuju. A tady to je vlastně to, jak se bude chovat a to, jak bude vypadat, tak to nastavíme potom přímo na stránce. Tak, řeknu, jak se jmenuje. Řeknu, který produkt se tady má, který se má prodávat. Tak, bude to tady ten kurz. Teďka, když si ho někdo koupí, co se má stát? Já chci, aby se mu ukázala nějaká děkovací stránka, kde jsem tomu člověku něco hezkého. Třeba tady. Aby se člověku ukázalo, aby prostě věděl, že ta objednávka proběhla dobře, že opravdu, když se mu jako třeba ukáže na platební bráně, ale děkuji třeba za váš zájem, tady přístupy vám běží v samostatném mailu, tak dále, prostě to, co se dává na ty děkovací stránky. Případně je možnost už třeba na té děkovací stránce si zase už udělat třeba rovnou nějaký prodej, což bych vám mohl taky ukázat. Tak, že mám vytvořený prodejní formulář, jeden prodej online kurzu, děkovací stránku, ale já chci už rovnou v rámci toho formuláře dát člověku možnost, aby si třeba koupil e-book. Jo, tady chci přidat tento produkt, tady dám, že to je jedinečná, jako k čemu mu ten e-book bude. A čeho díky tomu, čeho dosáhne, nebo prostě cokoliv, samozřejmě uznáte za vhodný. A vyberu, že to bude tady ten e-book. Tak, tady bych mohl vybrat vlastně dopravu a platbu, ale mi se tam automaticky dá platební převod. Kdybych měl platební bránu připojenou k mému webu, to jsem říkal na začátku, že je taky možný mít už zařízený, se zařizuje externě, tak by se mi tam nabídla i ta platební brána. Tak. Tím pádem se mi nabízí hlavní produkt online kurzu. Člověk si tam může přihodit na jedno kliknutí i e-book, ale já chci, aby ten člověk měl možnost ještě koupit si nějakou další věc. A to bude tak fyzická knížka, kterou jsem říkal, že mám. A tady si vyberu šablonu třeba knížku. Jo, ta cena může být teďka na té stránce bude jiná, bude třeba stovka. Tak a já si tady upravím tu stránku, která se mi zase udělala ze šablony. A funguje to tak, že člověk, který klikne, vyplní ten prodejní formulář, klikne tam, že si to chce koupit, tak ještě než se dostane k platbě, třeba přes platební bránu, anebo než se dostane vlastně, než uvidí tu děkovací stránku, tak se mu ukáže tohle, zase můžete to libovolně editovat. Získejte jenom na tomhle místě tu knížku. Právě teďka bude stát jenom tolik, kolik já jsem, jo, kolik já tady vlastně, kolik já nastavím u toho produktu. Jo, a tomu člověku to napíšu.
On potom může kliknout na tlačítko super využiju, nevyužiju, když ať klikne na kterýkoliv z nich, tak se dostane k poslednímu kroku té objednávky, což je platba třeba tou kartou, anebo jasně se dokončí ta objednávka. A pokud klikl, že to chce, tak se mu zvýší cena té objednávky o tu cenu, kterou jste tam nastavili. Když klikne na to děkuji, nemám zájem, tak mu zůstane pouze ta původní. Jo, takže tady to je upsell a ten třeba doporučuji používat. Tak. Takže tím máme vytvořený prodejní formulář. Takže máme způsob, jak jim prodávat. Jo, já vám ještě ukážu přímo na webové stránce. Ten prodejní formulář můžete vložit kamkoliv. Jo, můžete třeba na libovolné stránce vložíte ten prodejní formulář, řeknete, jaký to má být formulář, jestli je z Milwebu, tak jo, zase můžete říct, jak bude vypadat, trošku to nějak změnit, aby to vypadalo tak, jak budete potřebovat. A takhle to vlastně vypadá na té stránce. Tady online kurz, který jsem nastavil, že chci prodávat. Člověk vyplní fakturační údaje. Tady je ten mini upsell. Když člověk na to klikne, přidá se mu do objednávky. Tak tady, kdybych měl i připojenou platební bránu, tak bych člověk mohl zvolit platbu kartou. Tady vytvořené obchodní podmínky, které jsem dělal, a zásady zpracování obchodních osobních údajů, které jsme tam taky vytvářeli. Tak člověk na to klikne, když na to klikne, ukáže se mu ta upsellová stránka a je to. Tak, takže tím pádem vlastně já bych měl hotovo, ten formulář můžu kamkoliv vložit a prodávat. Když člověk si ten produkt koupí, tak dostane přístup k tomu, co jsme vytvořili. Vlastně k tomu přijdou mu přihlašovací údaje do té členské sekce, kde se dostane vlastně přijdou mu přístupové údaje. On se dostane na uložím, i když jsem tam moc nedělal, tak se dostane na tohle bude pro něj přihlašovací stránka, na kterou on se dostane, tady je zadá. Když se tam zadá, dostane se v členské sekci na tu nástěnku, tak uvidí tam tady ty lekce. Když půjde na tu lekci, tak se dostane přímo k tomu obsahu. Tady jsou ty úkoly a postupuje už vlastně uvnitř toho online kurzu. Jo, když ten člověk u mě udělal tu objednávku, tak já to potom uvidím v rámci těch objednávek, tak tady uvidím, v jakém to je stavu, jak se stala. Pokud jsem zvolil tu možnost nechat si to zapsat na e-mail, že se tam vytvořil nová objednávka, tak mi to přijde i na nějaký e-mail, který jsem tam zadal. Jo, když je tam bankovní převod, tak mi zatím neumí číst z banky, takže já se musím podívat, jestli mi to přišlo. Když mi ta objednávka přišla, tak já si kliknu na to, že to je zaplaceno. A když to udělám, tak zákazníkovi stavím fakturu. A tím, že jsem to zaplatil, tak zase může tam běžet ta automatizace, že člověk si koupil ten online kurz a uhradil to a přijde mu automaticky ty údaje. Tak. Tohle je nastavený ten prodej, ale k tomu, a říkal jsem na začátku, že venku čeká plno lidí, kteří si chtějí náš produkt koupit a vlastně stačí jim ten objednávkový formulář, poslat odkaz na stránku, kde ten formulář najdou a oni to zaplatí, přijdou jim přístupy a už tím kurzem procházejí. Ale já teďka vám chci ukázat ještě jednu věc a to je ta, že budu pracovat trochu i s marketingem, protože samozřejmě nejsou všichni lidi, kteří chtějí moje produkty, ale jsou lidi, nebo musím jim o tom dát vědět a udělat nějakou nabídku a snažit se přesvědčit o tom, že to moje řešení je pro tu jejich situaci, kterou oni se snaží vyřešit.
je ideální a oni jsou ochotní zaplatit tu cenu, kterou vlastně já si tam nastavím. A k tomu slouží cesty zákazníka, vlastně prodejní funnely, konverzní trichtýře, každý tomu říká, jak chce, ale znamená to jediný. A to je vlastně cestu na webu, kterou ten člověk prochází od toho prvního kontaktu skrze různé stránky, které jsou za sebou postavené a až k té finální akci, kterou může být ta objednávka toho produktu. S tím, že vy potom máte v mém webu přehled a vidíte, jak člověk tím prochází. Na to se podíváme teďka, protože to je vlastně ta další věc, jak prodávat, protože ta situace s tím, že všichni chtějí váš produkt, je opravdu hypotetická. Jak můj web nabízí i nástroj, jak pracovat s tím, aby jsme z těch lidí, kteří nás neznají, ten produkt zatím nechtějí, protože on o něm neví, tak aby jsme z nich udělali ty platící zákazníky. Tady je MyoWeby cesty zákazníka mají základní analytiku. Já vám tady ukážu třeba nějakou ukázku, no, abyste viděli, jak vypadá ten dashboard té konkrétní cesty zákazníka. Tady máte vlastně přehled těch stránek, které jdou za sebou. Tady máte, jaké máte tržby z toho průměrné a tak. A tady vlastně s žádnou návštěvnost a tržby nemám, protože mám ukázku. Takže takhle to vypadá uvnitř. A MyoWeb měří vlastně to, co se děje v té konkrétní cestě zákazníka. Ta analytika MyoWebu není nad celým webem, kde byste prostě třeba viděli, kolik lidí přišlo na blogový článek a tak. K tomu slouží speciální analytické nástroje. Tady jenom udělám rychlou odbočku, protože to vám chci ukázat, že ty analytické nástroje propojujete jednak v propojení aplikací, kdy můžete propojit klasicky Google Analytics se hodí připojit. Google Tag Manager, zase máte vytvořený účet v tom konkrétním nástroji, který potom můžete k MyoWebu připojit. A tu analytiku vidíte potom tam. Jo, tady zase platební brány. DoPay, GoPay, Stripe, který jdou připojit k MyoWebu, pokud je chcete používat, uděláte si u nich účet a tady se získáte v tom účtu ty údaje na propojení a potom je web bude komunikovat s tou platební bránou, takže ten prodejní proces bude automatizovaný vlastně. Tak, tady to propojení, takže analytika, Google Analytics, Facebook Conversion API, tak to je tady. Ale další věc ještě, co se týká té analytiky, tak vy můžete vkládat vlastní kódy přímo do webu. Jo, například stará nám přidat kód, řeknu, ono tady to je důležitý hlavně kvůli tomu, abyste mohli pracovat s cookies listou, která, když něco měříte takhle na webu, tak aby člověk věděl, že tam něco takového máte, že tam něco takového děje. Já tady dám třeba Facebook Pixel, tam se dává, tuším, do hlavičky většinou, tak řeknu, bude v hlavičce. Ze svého facebookového účtu se tady skopíruju ten pixel a řeknu, jo, tak ten je marketingový, takže když někdo bude, když potom budu, jo, uložím to a mám ho uložený tady, takže nejenom přes to propojení aplikací, ale můžete do toho mě vkládat různý měřící kódy, třeba různý heatmapy, scrollmapy a tak dále, co používáte, nebo je třeba nějaký chat, třeba můžete přidat přes vlastní kódy, který vkládáte. Jo, takže to se dělá tady. Mluvil jsem o cookies liště. Zase je vhodný používat. Mělo by se to dělat. Tady napíšete text, jaký máte. Stránka používá cookies. Zase stránku s informacemi, kde je třeba víc o tom, jak to cookies funguje a kde člověk se může odhlásit z toho cookies. Nebo přihlásit. Tak a jo, a mluví, že tady nastavujete vlastně tu cookies listu a ten člověk tím, že u těch vlastních kódů jsem nastavil, že to je marketingový nebo statistický,
nebo třeba nezbytný pro fungování webu, tak člověk, když pak v té cookies liště odškrtá, co chce a nechce, aby ten web o něm sledoval, tak přesně ví, co si mi web ví, že když člověk nechce marketingový, tak tam nebude tenhle, nechce statisticky, nechce tenhle a takhle. Jo, tak to jenom byla taková rychlá odbočka k tomu, když se teďka už bavíme o tom marketingu a prodeji, tak to měření s tím určitě souvisí. Tak abyste věděli, že se dá propojovat vlastně různými způsoby, ať už přímo přes to propojení aplikací nebo i přes vlastní kódy. My webu ty různé věci. Tak ale pojďme si teďka udělat ten konverzní funnel. Třeba dejme tomu, už nakoupili u mě všichni ty lidi, kterým jsem teďka poslal odkaz. Já to udělám ještě jinak, abyste to viděli opravdu. Opravdu jste těm lidem měli co poslat, tak já tady přidám stránku. Třeba prodejní. Nějakou videem. Jo, to je možná, jako udělám to spíš pro úplnost, abyste viděli, že tady mám nějakou stránku, zase můžu si ji libovolně upravit, tady dát třeba nějaký video, kde budu těm lidem zase, jsou třeba ty lidi, kteří fakt ode mě chtějí nakoupit, tak tady jim jenom řeknu, potvrdím, že to je skvělá volba, že to jsem opravdu já, komu patří tady ta stránka. A nepotřebuju tady asi žádný reference, nepotřebuju tady nic, jediný, co chci, tak je, aby ten člověk si mohl ode mě koupit. Zase mám vytvořený formulář, řeknu mi o webu, je to tady ten online kurz, ty ukázce, tak je to tady, paráda, dám uložit a všichni ty lidi, kteří teďka čekají, tak kopíruju adresu, pošlu jim to mailem nebo dám to do příspěvku na Facebook, řeknu, tady si můžete koupit kurz, na který čekáte, běžte sem, lidi sem přijdou, vyplní formulář, koupí a dostanu přístupové údaje, mně se ukáže objednávka, lidi prochází kurzem, pokud jsem připojil e-mailingový nástroj, běží na ně nějaká automatická série třeba. A dobrý na tom je to, že vlastně, když už mám tohle nachystané, tak jediné, co já jsem udělal, tak bylo, že jsem někam dal ten odkaz. Nemusí to být vlastně ani jako to, že toho dám do nějakého příspěvku. Mohl být třeba někde na webu, ty lidi na ten můj web přišli. Jo, protože třeba fakt jsem udělal to, že mám jenom tady tu stránku, ty lidi si to chtějí koupit. A já řeknu, super, bude to domovská stránka mého webu. Takže kdokoliv přijde na moji doménu, vaše doména CZ, tak se mu ukáže ta domovská stránka. U mě domovská stránka bude jenom tady ta stránka vlastně s tím prodejním formulářem. Ty lidi se tam koupí a je to. Jo, pak se dostanou samozřejmě tu děkovací stránku, ta napsal a tak. Takže tohle je první varianta. Jenom chci ukázat, že ten formulář můžete dát kamkoliv a na té stránce se to pak ten člověk koupí. Tak, ale protože my musíme pracovat trochu i marketingově, nebo si musíme trochu i prodávat, není to o tom, že lidi chtějí to, co nabízíme. Tak k tomu slouží ten nástroj cesty zákazníka. Já teďka udělám takovou ukázkovou cestu, abych vám ukázal, jak to funguje. Zase, cesty zákazníka fungují ze šablony, anebo si je můžete, která jde upravit libovolně, anebo si je můžete vytvořit úplně sami. Zase, pro rychlost, protože to chci prodávat co nejrychleji, třeba dělat webinář nebo kampaň, tak já mám připravený třeba příspěvek na Facebook, už bych chtěl začít prodávat. A řeknu, začneme tady tou kampaní, bude to panel pro ukázku, ve kterém budu těm lidem se snažit prodat můj online kurz. Tak, kliknul jsem na tohle a vygenerovala se mi série stránek, které už jsou na tom webu a já s nimi můžu pracovat. Můžu je upravovat, jo, když na to kliknu zase klasicky, otevře se mi editor, je tady nějaká šablona, kterou můžu měnit, třeba říct, jo, super, nechci tady, aby tady byla grafika, protože prostě nechci, aby to vypadalo takhle, ale chci, aby tam byl obrázek. Jo, zase. Tak. Jenom abyste viděli, že to zase libovolně mění, jdou tam přidávat bloky, jdou tam ty věci mazat, odebírat, upravovat, jak chcete.
Tak, a jak ta cesta zákazníka funguje? Je to vlastně o tom, že mám stránky, které když si vytvořím ten proces, kterým chci ty lidi provést, a MailWeb mi potom umožňuje sledovat, jak tím skutečně ty lidi prochází. Jo, tady ty procenta znamenají, kolik lidí z té dané stránky se dostalo na tu další. Takže třeba z té vstupní stránky, když tam přijde 100 lidí, 10 klikne na nějaký tlačítko, dostanou se třeba na děkovací stránku, tak tady uvidím, že 10% lidí prošlo. A jelikož těch kroků v tom mém prodejním funnelu může být víc, tak já vidím, jak ty jednotlivé kroky fungují, jak tam ty lidi postupují. Jo, není to tak, že by třeba u každé té stránky, když tam jsou nějaký obsahové stránky, takže by člověku to nějak automaticky se tam, že by to musel proklikat najednou. Jo, to ne. Můžete tam toho člověka do toho funnelu vracet třeba z e-mailingu. Protože když ten člověk vám na vstupní stránce dá mail, tak víte, že je tady v tom funnelu a už na ně může jít nějaká automatická série třeba z toho mailingového nástroje. Takže toho člověka potom vlastně do toho funnelu i vracíte. Nemusí tím projít najednou. To jenom chci říct. Tady vidíte statistiky, které se týkají jednoho toho konkrétní cesty zákazníka. A ta cesta samotná má potom různá nastavení. Tak, tady si filtrujete vlastně, jak to vypadá pro jednotlivá období. Co se týká nastavení té cesty zákazníka, tak já tady samozřejmě tržby, jméno, jestli ty statistiky chci vynulovat, když jsem to třeba nějak zkoušel. Co je důležité, jak je ten přístupový kód, předá se nastavit, aby ten člověk se dostal jenom třeba k dalším stránkám té cesty zákazníka, pouze pokud on se registroval na té vstupní. Znamená, že získal tady ten přístupový kód. Jo, takže to je vlastně jedna věc. A potom tady v tom upravení já můžu přidávat další stránky do té cesty zákazníka. Jo, tady obsahovou stránku můžu ji šoupnout zase jinam, abych viděl, jak to funguje. Tím, že jsem vytvořil novou, tak já zase můžu říct mi webu, má to být tahle stránka, kterou mám vytvořenou, vyberu si nabídky, anebo dám tady na to plusko, abych tu stránku vytvořil, ona se mi tam zařadila. Takže zase jdou tady dělat různé věci. Ale protože jsme mluvili i o tom marketingu, o tom měření, tak já můžu přidávat nejenom stránky, ale můžu přidávat i zdroje návštěvnosti. Jo, to se mi ukáže tady taková malá ikonka, která říká, odkud ten člověk přišel, a já řeknu, jo, tak je třeba vědět, že kolik lidí mi přišlo z Facebooku. Ale Facebook má nějakou ikonku, tu tady našel a dám třeba tady tohle. Jo, a já potom na úrovni té reklamy na Facebooku si nastavuju ty parametry, které se potom propisují do té adresy a mail ví, že odkud ten člověk přišel. Takže potom třeba na úrovni té reklamy nastavím, že to je Facebook, že to je prokliková reklama a že to je kampaň, třeba kurz nebo něco. Tak, těch zdrojů si zase můžu poskládat víc. Jo, dám tady třeba mám na další reklamy třeba na Instagramu, tak si tady nastavím to, co bude v těch reklamách, aby mi web věděl, odkud ty lidi jdou. Může to být třeba i na úroveň konkrétní reklamy, tak to budou mít ty zdroje návštěvnosti, které vám ukážu potom tady v tom přehledu. Že já si můžu tady vyfiltrovat nejenom období, ale můžu říct, že chci filtrovat i podle konkrétního zdroje návštěvnosti. Jo, takže pak uvidím, jestli třeba lidi z Facebooku, kolik, jak prochází tím mým funnelem a lidi z těch různých zdrojů návštěvnosti. Tak a mimo to, že můžu pracovat s těmi zdroji návštěvnosti, abych viděl, odkud ty lidé přicházejí, tak já můžu rovnou i testovat dvě verze té stránky, kde já vytvořím AB test, vytvořím si kopii té stránky, kterou mám připravenou, a potom
můžu v rámci té kopie tu, nebo můžu tu kopii můžu upravit. A vidím tady potom vlastně, jak fungují ty dvě varianty a která z nich je lepší. Jo? Typický příklad, já nevím, mám vstupní stránku do toho mého funnelu, kam přichází lidi z reklamy na tu landing page a já budu poměřovat dva různé nadpisy, který bude fungovat líp a pak tady uvidím lidé, kteří byli tady na té vstupní stránce, tak kteří viděli nadpis na stránce A, tak třeba 50% jich přišlo na tu děkovací stránku, že klikli na to tlačítko, dostali se na další krok zkrátka. Tak si řeknu, jo, ta stránka je lepší než ta druhá varianta a v nastavení řeknu třeba jenom, jo, zvolit vítězem tu stránku, protože prostě je lepší. Abych už takhle pracoval s tím, že ta analytika je nejenom mezi těmi kroky, ale je vlastně třeba mezi dvěma variantami té stránky. To určitě doporučuji používat, protože třeba jeden nadpis může, i když tam bude nějaká změna jenom třeba v nadpisu, nebo třeba v obrázku různě na té stránce, nebo tam dáte video nebo obrázek. Prostě jednu věc, kterou dokážete říct, že ta změna, jo, doporučuji testovat jenom jednu věc vždycky měnit. Ať už třeba nadpis, ale neměnit třeba nadpis, obrázek a texty nebo nabídku, abyste prostě srovnávali, viděli, že prostě za to může třeba jenom ten nadpis. Takže když tady uvidíte, že ten nadpis funguje třeba o polovinu líp, tak díky tomu vlastně získáváte mnohem víc klientů potom. Takže tak, to doporučuji používat, vlastně můžete to používat na každý stránce. Tak. A to je vlastně ta cesta zákazníka, tím, že já ji mám ze šablony, tak na té vstupní stránce, tak tady zase propojím s nějakým e-mailingovým nástrojem, rovnou mi ty lidi budou padat do nějakého seznamu, tím, že to budu mít propojený s tím e-mailingovým nástrojem, rovnou se mi budou tady počítat kontakty, které jsem získal. A díky tomuhle vlastně že jsem si vytvořil takhle tu cestu, kterou chci ty lidi províst, tak on je ten proces, vlastně dá se celý automatizovat. A třeba na té vstupní stránce jsem říkal, lidi mi budou padat do nějakého konkrétního seznamu ve smart emailingu. To znamená, může na něj nějaká automatická série. Třeba ta, která je přivedena prodejní stránku. Jo, já jsem, no, tady vstupní stránka, tady prostě něco, co si mají lidi stáhnout zdarma, klasika, za to, že mi zadají e-mail. Super, lidi to stáhli, paráda. Ukáže se jim děkovací stránka. Jo, zase ze šablony můžu si ji libovolně upravit. Jo, tady jim řeknu, paráda, chtěli jste třeba tady ten checklist e-book, přijde vám do e-mailu, nebo tady si ho stáhněte, to je jedno. Ale rovnou, já můžu třeba už na té děkovací stránce už těm lidem i něco prodávat. Jo, tím, že se to jmenuje děkovací stránka, tak neznamená, že by to bylo nějak omezený. To je jenom pro přehlednost. Já můžu říct, super, koupili jste si tohle. A nebo stáhli jste si tady ten e-book, ale ještě neodcházejte, můžete teďka pořídit třeba tady tu skvělou nabídku, knížku za korunu a přihodit si k tomu něco tady to. Jo, což tady ten krok třeba doporučuji, i hned na té děkovací stránce těm lidem. Zase můžete si samozřejmě vytvořit, já teďka nemám vytvořený formulář s něčím rozumným, tak jsem dával ten s tou knížkou, ale můžete tam vytvořit nějaký produkt, který se týká té vaší nabídky. Potom se člověk si stáhne ten produkt zdarma, nebo to, co nabízíte zdarma, tak se mu hnedka ukáže něco, co si může koupit. Jo, je to z toho důvodu, že ty lidi, když projevili zájem o tu první věc, tak se předpokládá, že se jim bude hodit to, co nabízíte třeba už placený. Oni tady si to můžou koupit s nějakou třeba výraznou slevou. Ale hlavní cíl je to, že jednak ty lidi, když už u vás něco utratí, je větší šance, že budou v těch nákupech pokračovat třeba toho cílového dalšího produktu. Jo, nebo to může být třeba věc, když děláte webinář, tak jo, tak třeba lidi přihlásí se na webinář, na děkovací stránce už bude prodejní formulář. Super, jdete na webinář, ale tady
tahle věc, já nevím, nějaký checklist nebo nějaká příprava na webinář nebo nějaká myšlenková mapa, cokoliv, se vám bude hodit, protože tohle na tom webináři budeme probírat, vy budete mít náskok, protože rovnou už budete vědět XY nebo můžete aplikovat tady to, co jste si teďka koupili. A cílem je to, že vlastně, když používáte placenou reklamu, tak tady to vám pomáhá uhradit část třeba těch nákladů na tu reklamu, který jste vynaložili tím, že si to někteří lidé koupí přímo tady na té děkovací stránce. Tak pak tady mám třeba prodejní stránku. Ono automaticky se vlastně děje to, že člověk přijde třeba z reklamy na tu vstupní stránku, zadá e-mail, ukáže se mu děkovací stránka, tam si může koupit přes formulář, všechno proběhne automaticky, zapíše se do toho e-mailingového nástroje, mu tam mail překne. Ale aby se dostal na další stránku, na kterou chci poslat třeba další den, tak tam už se jakoby nemá jak dostat, protože už prostě vypnul prohlížeč, odešel a další den už se tam nedostane. Právě k tomu se využívá ten e-mailingový nástroj, který ho pošle tady na tu konkrétní stránku. A tím, že už je jako označkovaný vlastně v tom prohlížeči, tak mi web zase vidí, tady ten člověk, který byl na těch stránkách předtím, který přišel na tuhle stránku. A je to třeba ta prodejní stránka. Tak jo, proč třeba je tady, by mohlo někoho napadnout, proč je tady prodejní stránka a pak objednávková. A je to hlavně z důvodu té analytiky, že jako ten formulář prodejní můžu vložit přímo už na tu prodejní stránku samozřejmě, ale kdybych to udělal, tak bych přišel o to zjištění, kde bych viděl, že lidé, kteří byli na prodejní stránce, četli si ty moje argumenty, tak jsem dokázal přesvědčit k tomu, aby se proklikli na tu objednávku a tam viděli třeba tu nějakou garanci, nějaké další možnosti, tak abych viděl, kolik třeba lidí mělo ten zájem o tu objednávku, vůbec jako o tom přemýšlet a kolik jich potom reálně koupilo. Jo, samozřejmě ta děkovací stránka by mohla být hnedka po té prodejní. Ale to záleží na vás, jak tady s tím budete pracovat, těch možností. Můj web vás v tom nijak neomezuje. Ten funnel může mít libovolný počet kroků. Můžou to být třeba jenom dva kroky. Může to být vstupní stránka, poděkování po registraci, když je to nějaká věc, která je třeba na budování databáze skrze nějaký obsah zdarma. Samozřejmě to jde taky. Tak, já jsem si teda tady to zase bych tam upravil texty na těch stránkách, nastavil bych automatický série v tom mailingovém nástroji, dal bych tam ty odpovídající prodejní formuláře na ty stránky, případně na děkovací stránku něco a už bych sledoval, jak třeba ta návštěvnost z těch různých kanálů tady tím mým funnelem prochází, kolik lidí se dostane až k tomu nákupu a viděl bych, kde třeba jsou ty slabší kroky. Třeba lidi nezaujme nabídka, tak protože třeba málo lidí vyplní ten formulář, stáhne si tu věc zdarma a tak dále. Takže tady to je vlastně ten analytický nástroj s tou vizualizací té cesty zákazníka, kterou si můžete poskládat a pak sledovat, jak tam ty lidi procházejí a jak vám to funguje. Tak, a tím jsme pokryli vlastně i ty lidi, kteří o nás ještě neví, s tím, že je nalákáme skrze reklamu nebo skrze nějaký příspěvek, nějaký obsah a sledujeme potom, jak prochází až potom třeba k té objednávce. Kde už potom ten proces probíhá stejně. A vlastně výhoda mého webu, když ho propojíte s tím e-mailingovým nástrojem, případně s tou platební bránou, je ta, že tady ten proces probíhá vlastně celý automaticky, že když už to jednou postavíte, tak samozřejmě můžete a určitě budete to upravovat v průběhu. Ale můžete prostě na týden odjet nebo řešit úplně jiné věci a víte, že když z té reklamy někdo přijde, tak vždycky přijde na tu vstupní stránku, vždycky po registraci mu nabídnete nějaký produkt, který si může koupit. Zároveň tím, že se zaregistroval na vstupní stránce, tak z e-mailingového nástroje mu za dva dny přijde odkaz e-mailu na nějakou obsahovou stránku, třeba potom na prodejní stránku, kde si může objednat a koupit. Když je to třeba ten elektronický produkt, tak když uhradí tu objednávku kartou, tak automaticky se mu po uhrazení ten produkt zašle. Případně, když je to online kurz, zašlou se mu automaticky ty přístupové údaje. A pokud to máte i ten e-mailingový nástroj, tak vlastně třeba od začátku kurzu už s tím člověkem pracujete a každý týden třeba se mu otevře nová lekce a automaticky
Vlastně se mu každý týden pošle z toho mailingového nástroje informace, je otevřená nová lekce, pojďte tady tím odkazem, pracujte s ní tak a tak. A to je celý. A vlastně teďka jsem si nastavil, jako samozřejmě bez textů a nějakých rozumných a tak, ale nastavil jsem si po technické stránce, ať už cestu zákazníka, tak i ten prodej, i ten online kurz, tak aby to fungovalo tak, jak chci. Stihnul jsem to kolem 2 hodin, s tím, že samozřejmě už vím třeba kam klikat a nedělal jsem úplně ty podrobné věci, co se týká třeba ty grafiky a tak. Ale chtěl jsem jenom ukázat, jak to v celku funguje a že toho je možné dosáhnout rychle. Co chci ale zmínit, tak samozřejmě v rámci mého webu není to o tom, že bychom vám dali jenom tady nástroj, ve kterém si to uděláte sami a konec. A samozřejmostí jsou jednak ty naše návody, o kterých už jsem mluvil, i stránka s nápovědou, kde opravdu každý ten prvek mého webu máme popsaný, jak funguje, co s ním dělat, jak ho nastavit, ale zároveň máte, když jste klientem mého webu, tak máte přístup i k naší technické podpoře, kde kolegové každý den odpovídají na vaše dotazy, ideálně je to obracet se na ně e-mailem, kde je výhoda v tom, že kolegové a kolegyně na technické podpoře se mohou nalogovat do vašeho webu, podívat se, jak to máte nastavený a na ten prověřit to, jak to tam všechno funguje a na ten dotaz vám takhle fundovaně odpovědět. Samozřejmě máme i telefonní linku, ale to je spíš pro urgentní věci, protože bez toho předchozího prověření toho vašeho webu by kolegové stejně jako třeba nemuseli být schopni hnedka odpovědět. Takže na e-mailu, na telefonu, technická podpora. A když byste třeba nechtěli ten web sami stavět, tak i interně náš webmaster, respektive naše webmasterky, vám můžou, je to placená služba, vám můžou pomoci s částí tvorby toho webu nebo třeba vytvořit celý web. Je to vždycky na dohodě, můžete si objednat 1 hodinu třeba nebo x hodin, je to jedno, kdy vlastně dáte tu svoji poptávku, on se s vámi spojí, ten náš webmaster řekne, kolik by to zhruba zabralo hodin, tím pádem kolik by to stálo a udělá tu práci za vás. Nebo třeba se s vámi spojí a bude to přes konferenční hovor s vámi klikat, vy si uděláte záznam a pak si to můžete podle toho třeba nastavovat další věci sami. Jo, říkám to, že třeba může za vás udělat propojení s nějakou aplikací, nastavení třeba jenom cesty zákazníka, nebo třeba jenom prodeje, jenom fungování členské sekce. Je to jedno. Ty možnosti tady u nás jsou. Takže tím vás chci jenom ujistit, že na to nebudete sami, i když můj web je koncipovaný tak, abyste to sami zvládli a sami si to obhospodařovali, jak potřebujete. Tak jo, tím se s vámi loučím. Když budete cokoliv potřebovat, tak ať už váš mentor třeba v nějakém kurzu, anebo když už jste naším klientem, tak naše technická podpora, případně naši webmasteři, nějaké další služby, které máme, tak můžete využít, obrátit se na nás. Pokud budete mít v čemkoliv, jakýkoliv nejasnosti, tak můžete napsat třeba obecně na naši technickou podporu podpora@mywebcz a ten dotaz už potom my si tady u nás interně předáme. Tam, kam bude potřeba spojit se s vámi ten člověk, který to s vámi vyřeší. Tak abyste se na ničem nezasekli, mohli jste na webu prodávat. Jo, děkuju za pozornost, přeju, ať se daří a třeba u nějakého dalšího videa zase na viděnou.